Vítejte do nového videa a jsme v půlce mojí 31 denní challenge, kdy každý den vydávám nový video. A vzhledem k tomu, že jsme právě teďka na takovém jakoby rozmezí, tak jsem si řekl, že natočím tady tohle video a řeknu vám nějaký informace o tom, jak to bude dál, protože některé věci se budou měnit. A řeknu vám zatím, jak to celý probíhá a jaký jsou nějaký výsledky tady týhle challenge, tady tohohle pokusu. OK, tak jdeme na video. Začneme tady nějakýma dosavadníma výsledkama, jenom říkám, že tohle video bude takový kratší, prostě informativní, nebo je to nic šíleného, ale nějaký dosavadní výsledky vypadají velice slušně. Nebudu vám je tady zatím ukazovat, samozřejmě není to tak jednoduchý, těžký se podívat na můj YouTube channel a nějak si spočítat to, kolik zhruba tam je views a tak dále, ale nechci vám to teďka ještě ukazovat, protože chci to dojet prostě do konce, až za těch 31 dnů nebo za ten měsíc, se na to podívat zpětně a srovnat to vlastně s tím prvním videem, kde jsme si dali nějakou startovní takový lineu. Ale vypadá to opravdu hodně dobře a posouváme se dopředu, ať už to se týče doba sledování, ať už to se týče, nevím, míra prokliku, ať už to se týče views a tak dále a tak dále. Ale jsou tam ještě nějaké jakoby nesrovnalosti, třeba jsem čekal, že to půjde víc skokově nahoru a je to spíš taková jako konstantní přímka, já jsem spíš čekal, že ty videa budou postupně jako skákat víc a víc, ale vlastně každý den to jde tak jako postupně nahoru. Takže je to zajímavý to sledovat a těším se, až vlastně 31. den nebo 30. den si to nějak porovnáme. Takže to je to, co se týče výsledku, to není zas tak důležitý. A teďka nějaký ty změny, které se budou dít dál. Protože jste si mohli všimnout toho, že jsem říkal, že bude vycházet video každý den, ale každý den video nevyšlo. Jednou nevyšlo z toho důvodu, že YouTube odmítal zpracovat mé video a potom někdy o víkendu nevyšlo video, protože prostě nebylo video, neměl jsem žádný video ready. A teďka se to taky trošku změní dál na těch dalších 15 dní a videa nebudou vycházet úplně každý den. Já vím, je to trošku šok, omlouvám se za to, ale tohle je prostě i součástí tady týhle jednadenní nebo 31 denní challenge. Nebylo to úplně o tom prostě každý den vydat to video, ale součástí toho bylo zjistit, jestli je to vůbec možný. Každý den pro mě vydat jedno video. A ukázalo se, že není. Úplně jednoduše na rovinu není. Z několika důvodů. První důvod, když jsem měl přetáčet videa, tak jsem byl nemocný, takže to mi sebralo nějaký ten týden, což jako se nějak neomlouvám, ale bylo to tam ten fakt. A druhý fakt, který je asi zcela úplně zásadní pro tohle, je, že kvantita a kvalita šla hodně nahoru a dolů. Že čím víc videí, samozřejmě, když má člověk vydat každý video, tak kvalita těch videí půjde logicky dolů. Všiml jsem si toho u nějakých posledních videí, které jsem teďka dělal, které vlastně jste ještě neviděli, které uvidíte, protože je budu vydávat. Ne, že by byly kvalitativně nějak špatný, ale pořád si jako stojím za těma názorama, které jsem vám řekl a tak dále. Ale není to tak propracovaný, jak by to prostě mohlo být, protože prostě potřebuju každý den udělat jedno video, jestli si rozumíme. Takže to nechci, aby to takhle prostě bylo dál a hlavně mi to strašně zúžilo ten možný content, který já můžu natáčet, protože abych byl schopný doopravdy každý den vydat jedno video a do toho stíhat školu, stíhat práci, převážně vlastně školu a práci a mít nějaký jako volný čas a net, tak jsem to vlastně musel zúžit na tady tenhle vlastně formát, který vidíte. Že já sedím, povídám něco na kameru takhle vám, ať už se bavíme nějaký let stalky, nějaký drony, nějaký editování, tohle, tak je to hodně, hodně zúžený formát. A ten formát, kterým se chci věnovat úplně nejvíc, to jsou nějaký vlogy, nějaký prostě videa zvenku, tak na ty není čas, protože tam jakoby ta produkční část a potom ta postprodukce prostě trvá delší dobu. Takže z toho důvodu vlastně vyšel jenom jeden vlog a to bylo z halloweenského Londýna. A to bylo hnedka na začátku. A to se teďka změní, protože chci tam dát víc vlogů. Takže teďka těch dalších 14 dní nebudou vycházet videa každý den. Ta frekvence těch videí bude úplně jakoby častější než normálně, takže to nebude video týdně, budou to třeba 3 videa týdně, ale budou to víc vlogy. Chci jít ven a natočit vám něco, jak to tady vypadá. Říkali jste si o to i v komentářích, ať třeba ukážu, jak vypadají tady nějaký zajímavý místa v Southamptonu. Chci se na to podívat, porovnáme si nějaký věci, kolik třeba tady stojí prostě žití oproti třeba v Čechách, půjdu ven, ukážu vám to. Potom nás čeká Black Friday, což bude hodně zajímavý, protože tady to lidi hodně prožívají a je to masakr, všude jsou lidi, tak to vám taky natočím. A potom mám jedno super video, který začínám připravovat zítra,
Bude to skvělý video, bude se to týkat prolínat vlogy a natáčení, máte se na co těšit. Takže to taky vyjde tady v těch následujících 14 dnech. OK, takže tohle byl takový kratší update o tom, jak to teda vypadá, jak tady ten 31-denní challenge probíhá. Teďka nějakých 14 dní vycházely doopravdy videa skoro každý den. Zkusil jsem si to, byla to fakt dřina. Zjistil jsem, že prostě na tady tenhle content, v tady téhle situaci, kde já do toho musím dělat ještě hromadu dalších věcí, se to prostě nedá stíhat, takže teďka to trošku zase zpomalíme a budou víc vycházet vlogy, ale pořád platí to, že za těch 31 dní si spolu k tomu sedneme a podíváme se na nějaký ty výsledky. OK, mějte hezkou neděli, nebo pondělí, podle toho, kdy to se stříhám, ale spíš neděli a vidíme se zase u dalšího videa. S tím čus. We'll be right back.